Tak ahoj, já vás zdravím u dalšího videa u Evíka v kuchyni. A dneska, kolik je? 4:10? Jo. Ne, za 10:04. Tak Ondra je venku. K večeři tu mám koprovku a Ondra tu má ovocné knedlíky. Ale já jsem teď dostala hroznou chuť prostě na nějakou jako pomazánku. Takže jsem zase vybrakovala z lednice zbytky. A jdem si udělat prostě nějakou myšmaš pomazánku, protože mám hroznou chucí prostě udělat si rohlíky jako na jednu hubky a zežrat to. Já vím, že to nepotřebuju, ale znáte mě, mám furt hlad. Jsem červená jak prasátko, že jo, pěkně. Včera jsem si trošku spálila. Jde na tom youtuberingu, ale nevadí, já si vás dám takhle snaháček. A hele, co tady mám? Mám tady nivu, salám, tak dáme si tam sýr, mám tady načatý količan, mám tady ještě kus cihly a já myslím, že tam na lučinu já ji nemám. Takže máslo, majonézu a to by mohlo stačit, ne? Takže nejdřív si tam asi dáme ty pevný, aby jsme to rozmixovali. Takže trošku toto. To je trošku okoralý, takže to se vyhodí. Kolik tam toho dáme? Zase bych to nejedla týden. To je nějaký kuřecí salám z Penny, no, tak asi za 30 korun, nevím. Takovej ten určitě hrozně zdravý. No, dáme si tam sýr. Tak. Tu nivu, dáme tam trochu toho lovečáku. Tak, no já myslím, že jo, ještě tu nivu. To je vždycky, když chcete probrat ledničku, tak tohle asi už to je nějaký okoralý. Dávat nebudem. Tak a teď to pojďme rozmixovat. Ne, tohle je dobrý. Takhle je kousek. Tak, teď tohle teda rozjedem. Doufám, že se mi to povede, protože se to tam někdy ucpe. Tak, jdeme na to. Psali jste, že už jsem dlouho nevařila. Vím, že tohle není vaření. Ale je to Evík v kuchyni. No tak. Nám to tam pere. Tak, uvidíme. No, ještě jsou tam takový větší kousičky, ale ono ještě, až tam dáme tohle, tak to bude dobrý. Takže sýr. Máslo. Toho másla tam moc dávat asi nebudem. Takhle stačí. No a snad se to promíchá. Takže zase jakoby Evíkovo prasárnička. Ale jako docela vám chutnají prasárničky. A víte, co tam ještě dáme? Malinko asi sůl, i když ono to tam slaný ty salámy jsou. Sůl. A dáme tam granulový česnek trošku. Ať to má nějakou chuť. A pepř. Moji oblíbenou ingredienci. Tak. A jdeme na to znova. No a to jsem přesně čekala, že teď se to už bude matlat. Zápasíme. Jo, už to snad bude.
No, tak ještě chvíli. To tadyhle je kousek nahoře. No, já myslím, že musíme promíchnout, protože ta majonéza nám tady zůstala na tom. No, klidně by to sneslo ještě kousek majonézy. Kaš. A je to dobrý. Tak. Ještě promixnem. Jo, teď se to pěkně chytilo. Tak, a já si myslím, že to úplně stačí. Tak. To se vyhodí. Musíme tou majonézou trošku šetřit, že jo, ať nejsme tlustí. Na tři prsty. Stačí, když jsme na čtyři prsty. No, tlustý myslím. Tak. Jo, ještě si nakrájím ten rohlíček. Nevypadá to jako extra pěkně. Už jsme si jednu podobnou takovouhle dělali. Prostě myšmaš. Tak, rohlíček. Nejdřív to asi ochutnáme, co? Skýle jedno hubečky. Tak, jdeme na to. Já to vezmu zase. Teď to spadne. Tak. Tak. Klidně malinko majonézy by to ještě sneslo, aby nebyla tak hustá. Ale mě to nevá. Je to taková jako, je tam cítit ten, hodně ten poličan. A ta nejva lehce. No, já to jdu namazat. A to asi kouknu na nějaký film zase výjimečně. A večer bych vám asi natočila pokec. Budu vám tam říkat, jak jsme se měli na tom youtuberingu. Tak jo. Takže se mějte krásně zatím, udělejte si pomazánku a běžte koukat na telku. Ale když ona venku hezky, no. Já jsem chtěla jít na zahradu, mamce, ale mě tak bolí nohy, oteklý koleno mám, že budu dneska odpočívat. Neděli se nedělá. Tak jo, tak čau a dobrou chuť.